nově otevřený obchod a já si můžu teď sednout zákaz. Doufám, že budu mít normální zákazníky, nebo fakt nevím. No, moc toho tady nemám, ale to bude stačit. Těšme zákazníky. O 10 minut později. Tady není ani jeden zákazník. Dobrý den. Dobrý den. No, tak jsem slyšela, že tady máte nově otevřený obchod. No, to ano. Doufám, že se vám bude dobře nakupovat. To je taky doufám. Nemáte košíky? Tady. Díky. No tak já nevím, co si koupím. No tak já asi si koupím. No nevím. Ať půjdu do jiného regálu. Paní? Ano. Mohla bych jít tam, jak máte ten regál, já tam totiž, já se potřebuji zeptat. Jo, můžete. Tak já si vezmu asi mrkvák. Asi jablka. Jo, děkuji, paní. Jo. A ještě asi nějaký. Tak. Bude to všechno? Píp. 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 Tak paní, bude to stát. Poprosím vás 70 korunek. 70, tak málo? No já vím, my tady teď máme docela slevy. Nebo, no já kdybych si to koupila tohle v Lidlu, tak by to mi to stálo určitě 160 určitě. My, jak máme teď nově otevřený obchod, tak máme jakože méně slevy. Počkejte, takže 50 korun, nemám vlastně ty slevy. 50 korun. No. Ček. Děkuju. Nashledanou. Počkat, já si ještě vezmu to jídlo. Ráda jsem vás poznala, paní. Já taky. Nashledanou. Počkat. Paní, vraťte mi ten košík. Ježiš, já jsem ale nemehla, promiňte. Ne, nevadí, to se někdy stane. Nashledanou. Dobrý den. Dobrý den. To fakt. Pane, to není na čuchání, to si musíte koupit. Rýce. Co to asi je rýce? Paní, jste je rýce? To je rýže. Děkuji moc. Nemáte zač. Že si toho nevšimne. Pane, co to děláte? Nic, už jsem položím. Myslím. Pane!
Bude vás to stát 20 korun. Dobře, tak já si to jenom... Pane, co děláte? No. První den a je všechno špatně. Zavolat políc. Dobrý den. Dobrý den. Tady záchranná služba. Teda policie. Někdo mi ukradl tady něco to zmí. Prostě nevím, co to je. Obchod. Ano, dobře. Počkat, nebyl u vás takový šedý pes? Jo. Jo, toho šedýho psa. On šel na policii a dal nám to, řekl, že to ukradl, tak jsme řekli. Jo, ale není ve vězení, takže. Takže mi dá se ukrást jídlo? No, ale tak nějaká houska za 20 korun prej. Dobře, nashledanou. Nashledanou. Pip. Ach jo. Dobrý den. Ty vole. Dobrý den. Proč mluvíte sprostě? Ne, to nebylo sprostě. No já ti nevím, no. Tak co mi mamka říkala, ať si vezmu. Jo. Říkala mi, ať vezmu kafe. No tak kafe určitě nevezmu. Si vezmu něco, co chci já, ne, když jsem tady. Mamka si furt koupuje nějaký věci. Vezmu sušenky. Paní. Ano. Tady. No. Bude vás stát. Hej, nejste to, když ani nevíte, jestli na to máte. Dobře. Bude vás to stát 30 korun. 30 korun. Jo, dobře, tady. Čik. Naschledanou. Naschle. Ach jo. Kámo, tak to jsi zabil. Jo, dík. Dobrý den. Zvedni to, ty debil. Co? Tak ještě si něco vyndat, ne? Teda, jo. Ach, tak jo, nevím. Vezmeme si kafe. Tak můžem. Dobrý den. Hej, tady nemají další kafe? Máme tady. Už si udělám doma, no. Ach, jo. Tak. Pip. Bude vás to stát. Máš peníze. Však jsi říkal, že máš ty peníze. Tak to nevím. Já mám jenom 30 korun. Bude vás to stát 30 korun. Děkuji ti moc, bože můj. Tady máte. Čik. Děkuji. Naschledanou. Kámo, no, tohle už mi nikdy nedělej. No jo, jdeme. Dobrý den. Proč brečíš? Mamka mi vynadala, že jsem si nevzala kávu. Jak jako kávu? Nemůžeš kávu. Ale ne, jako pro mámku, já si víte toho celé sušenky. Že co si dá? Sušenky. Jo. Kde je ta káva? Kde to je? Kouknu se, jestli to máme ještě ve skladu. No tak to se rychle podívejte.
ještě jedno ve skladě. Teda, no. Jo, sláva, děkuju. Bude vám to stát. Vás to stát. No, 20 korun. 20 korun. Děkuju moc. Čk. Děkuju. Nashledanou. Už jsem tady asi 11 minut. Nebo možná víc. A furt si nikdo skoro nic nekoupil. Co to má být? Dobrý den. Tak děti, pojďte. No, má tady děti. Dobrý den. Kolik má tady těch děcek? Dobrý den. To je poslední, že? Jo. A jedna ještě v mém bříšku. Vy máte další dítě. Jo. Tak. Tak se musí cítit lidi, když přijdem do obchodu. Takže vyberte si něco dětská, já si zatím tady vezmu jablka. Jo, protože já potřebuji prostě jablka. Takže si zatím dětská něco vyberte. Já si vezmu nějaký košíky. Vemte si všechny košíky, mě to je úplně jedno. Já vezmu si všechny košíky. Tak děcka, vyberte si něco. Tak já si vezmu. No tak teď už mám, určitě budu mít vyprodaný celý obchod. Jo, oni se ještě děti něco koupí. Dobře, tak já počkám. Tak já tam určitě dám tohle, určitě všechno. Děti, vemte si toho co nejvíc. Musíme to tady vyprodat. Ano, mami. Ale počkej, já si chci taky něco koupit. Jako, není jenom tvoje. A to taky jenom není tvoje. Přestaň. Ty přestaň. Tak, tohle je můj košík, mami. A tohle je můj košík. Můj košík je tahle. Já si určitě tenhle velký cupcake. Zlato, víš, že už nic nemůžeš, když si dáš takový velký cupcake. Já vím, ale mě to je jedno. Takže další objednávka. Já si beru tohle. Chtěla já. Máš smůlu. Děti, kdo už si to prostě to, nevím. Prostě, kdo už má objednáno. Já tady, píp. Ty ještě nemáš objednáno? Mami, proč na mě zbyl jenom chleba? No, to je jedno. Tak budeš prostě jíst chleba, to je taky dobrý. No, to je fakt super. Fakt dík. Píp. Bude vás to stát 1200. Cože tolik? Mami, takhle dáváme všechny peníze do každých obchodů. Jo. No. Ach jo. Vás dám k adopci.
Naschledanou. A vezmete si to? Jo. Naschledanou. Děcka, pojďte. Jo, mami, proč jsi vzala můj košík? Mami, já jsem pod stolem. Pomocte mi někdo. Oh, hell. No tak asi moje směna už skončila. Tak já jdu zasnout. Tak. Konec.